Srdečně zdravím, vážení diváci, ještě více zdravím naše odběratele a úplně nejvíc naše milé členy, kterým tímto děkuji za podporu naší tvorby. Toto video je druhý díl, který pojednává o nejčastějších pochybeních a omylech v rámci preppingu. V prvním díle jsme rozebrali plánování a přílišný důraz na jednu oblast. Dnes se nejprve podíváme na třetí bod a tím je nedostatek tréninku a dovedností. Jak jsem se zmiňoval v minulém díle, někteří prepři se zaměřují na fyzické přípravy a zanedbávají tréninkové aktivity, jako je například první pomoc, záchranářství, orientaci v terénu a podobně. Takže dnes bych hlavně zmínil nedostatečnou přípravu a nedostatečný plán pro budování základního táboru, nebo chcete-li útočiště, protože i když se mnoho preprů soustředí, a to dobře, na zhromažďování zásob, potravin, vody a různého vybavení, opomíjí alternativní plány nebo i základní plány, které se týkají budování útočiště, které je zcela zásadní pro ochranu sebe a svých blízkých. A nejsou to jenom povětrnostní podmínky, různá nebezpečí nebo případná násilí, jaké v dnešních dnech můžeme vidět. Například ve Francii, Belgii, Švýcarsku, Německu, Švédsku, Česku nebo i Rusku a v dalších zemích. Z toho vyplývá jeden zásadní fakt, že dobré útočiště je velmi důležité i v těchto dnech, kdy se ještě nekoná tzv. Doomsday nebo nějaký konec světa v různých alternativách, včetně zombí, kteří se budou prohánět po ulicích. Ta nejčastější pochybení při nevěnování se budování útočiště vyplývají opět z nedostatečného plánování. Přitom je evidentní, že vždy můžete zvážit, ať už jsou to domácí úkryty, venkovní přístřešky nebo nějak předem připravená opuštěná místa, anebo s nimi alespoň počítat v době krize. Takže jak říkám, zvážit lze a je nutno různé alternativy podle toho, jak se situace vyvíjí, na co se prepper připravuje a co je v dané oblasti nejvíce pravděpodobné, že se stane, děje a s čím musí správný prepper dopředu počítat. Dalším problémem je nedostatečná znalost stavebních prací, nebo chcete-li dovedností. Pokud nemáte v rodině nebo v prepperské skupině nějakého zedníka nebo stavaře a sami neumíte vzít cihlu do ruky, měli byste si tyto znalosti také doplnit. To však znamená, že kromě zhromažďování zásob, vody a dalšího vybavení, byste měli mít také, a to je velmi důležité, co teď řeknu, mít materiál na případné stavební úpravy v nouzi. A kromě toho, že ho máte, měli byste také vědět, co s ním můžete nebo budete dělat. Veškeré tyto objekty, a to je další nedostatek, bývají špatně zabezpečené a nedobře chráněné. A nemusí to být jenom objekty, mohou to být nějaká místa, třeba i ten třístřešek nebo nějaký stan. Takže zde je na místě opět připomenout znalosti obranných, ochranných a nástražných systémů, umět zabezpečit například vchodové dveře, okna, střechu a také mít plán pro případnou obranu a znát anebo umět a hlavně počítat s dalšími preventivními opatřeními. Co považuji ale za nejvíce nezvládnutou činnost a největší pochybení, je nedostatečné trénování a trénink. Kromě toho, že prepři by měli být také v nějaké kondici a umět se bránit, je potřeba pravidelně testovat svá útočiště, provádět různá cvičení, a to proto, aby se zjistila efektivita těchto ochran a identifikovali se a okamžitě napravili případné nedostatky. Dále je důležité využívat, hlavně dobře využívat a vědět jak, veškeré své vybavení, aby se dalo vhodně reagovat a adekvátně na různé situace.
Dalším bodem, takovým pomyslným čtvrtým, je nedostatečná adaptabilita. Při krizových situacích se objevují nečekané zvraty a je potřeba na ně reagovat. Jinými slovy, je potřeba na ně nejenom reagovat, ale také se na ně adaptovat a přizpůsobit se novým okolnostem. A to bez ohledu na to, co si o tom myslíme, nebo kdo za to může. Takže tady opět opakuji, že do nějakého maléru se může Prepper dostat nebo celá komunita právě díky tomu, že nemají dokonale vyřešené obrané, ochranné nebo nástražné zařízení a bezpečnostní opatření jako celek. Z toho plyne další fakt a ponaučení, že každý Prepper nebo i rodina nebo komunita by měla mít nějaké svoje zásady, takové bezpečnostní, nebo chcete-li zásady osobní bezpečnosti. To by mělo zahrnovat omezení sdílení informací o svém útočišti, o sobě, o svých činnostech, ochrana své totožnosti a velkou opatrnost a uplatňování těchto zásad při jednání s dalšími Preppery nebo s někým úplně cizím. Opět zdůrazňuji, že Prepper si musí umět chránit své útočiště, takže kromě těch různých systémů, o kterých jsem mluvil, by měl také znát minimálně, alespoň základy, prvky sebeobrany, umět se připravit na různé útoky a měl by znát různé strategie pro odražení potenciálních hrozeb. Dalším problémem bývá, a o tom už jsem taky mluvil, nedostatečná komunikace a výstraha. Tato oblast zahrnuje různé komunikační prostředky, které umožňují rychlou komunikaci mezi členy, například rodiny nebo skupiny. Dalším problémem je nedostatečná ochrana před přírodními živly. A ano, to jsou ty různé zemětřesení, povodně, hurikány, tornáda nebo různě se projevující extrémní počasí. Známe příběhy, kdy Preppři byli dobře připraveni, ale díky povodni nebo hurikánu buď o všechno přišli, nebo jejich práce byla zcela znehodnocena. Protože i když se připravovali velice pečlivě na konec světa, zcela zapomněli na extrémní povětrnostní vlivy, které jsou pro oblast, kde se nacházejí, zcela zásadní. Dalším problémem, a ten je velice častý, ale bohužel se tomu nejde až tak divit, a to je izolace a nedostatek komunity nebo komunikace, chcete-li, s jinými Preppry, ale toto vyplývá i z toho, že prepping je také vysoce individuální záležitost. Přesto je nějaké spojení s jinými Preppry velmi důležité a může být opět zcela zásadní při vyhrocených situacích, kdy o těch lidech můžete vědět aspoň něco, což je lepší, než o nich nevědět vůbec nic. Pak totiž v nouzi může nastat sdílení nejenom zásob a vybavení, ale také, a to je zcela, a znova použiju to slovo zásadní, a to je takzvaná sdílená obrana. Takže kromě sdílených zdrojů můžete efektivněji chránit a bránit své například i nové útočiště. No ale aby těch bodů nebylo málo, někdy, a to jsem tady ještě nezmínil, jsou Preppři nedostatečně vybaveni jak potravinami, tak i vodou, a to nemluvím ještě o těch dalších prostředcích, které jsou potřeba k udržení života v krizových situacích. Tady ta chyba se projevuje v tom, že Preppři nedodržují například rotování zásob nebo mají zásoby na příliš krátkou dobu. Také jsem viděl špatně rozpočítané zásoby, tedy na ty určité roky a třeba na osobu v dané rodině. Takže ta trvanlivost a množství je také docela zásadní. Také je potřeba upozornit na skladbu těchto zásob, kdy zásoby nemůžou být až tak jednostranné a nesmí se také zapomenout počítat s různými vitamíny a důležitými minerály pro život člověka. Takže ano, můžete mít konzervy, sušené potraviny a to především vakuově balené,
potraviny s dlouhou životností. A přesto tady upozorňuji a znova, že ideální je mít vlastní potraviny, například zpracované liofilizací, kdy můžete touto cestou dosáhnout trvanlivosti minimálně 25, 35 i více let. Dále je častá chyba, že přepřijímají sice hodně potravin, ale zapomínají třeba na léky nebo na hygienické potřeby. Další problém je, který jsem viděl na vlastní oči, že prepři neměli dostatečné zásoby paliva anebo nástroje, které jsou potřeba pro přežití, a tím mám na mysli třeba obyčejné nářadí. Jak vidíte, tak prepping je skutečně hlavně o plánování, a to plánování ve všech směrech a hlavně dopředu. A u každého plánování musíte myslet nejen na sebe, ale také na ty ostatní ve své rodině nebo skupině. Toto video nebo dvě videa vznikly z důvodu, abychom se sami poučili a zamysleli nad častými chybami, které jako prepři děláme a děláme je všichni, a ať se můžeme zaměřit na vyváženou a komplexní přípravu s větší efektivitou na různé krizové scénáře. Pamatujme si prosím, že spolupráce, průběžné vzdělávání a adaptabilita jsou klíčové pro úspěšný prepping. Mějte se moc pěkně a u dalšího videa opět naschledanou.